Jednou z největších historických záhad Tetína je to, proč se zrovna sem přestěhovala knižna Ludmila, která měla vztah k Pšovsku, což znamená k Mělníku, a také k Pražskému hradu. Proč šla do této relativní pustiny? Důvod je jasný. Tady na tomto místě bylo zapotřebí překrýt kult dávných kněžek, zvaných Teta. A právě proto na toto relativně opuštěné místo se nastěhovala. Nechala tady založit opevněný dvorec a založila tady taky první kostel. Takže jednalo se pouze vlastně o překrytí té staré původní pohanské tradice, aby dostala nový křesťanský obsah. Dva kostely na jednom místě nejsou zrovna obvyklou záležitostí. Tady vedle sebe máme románský kostel zasvěcený svaté Kateřině a vedle toho barokní kostel zasvěcený svaté Ludmile. Vypadá to, že když křesťané rozšiřovali tady poutní místo, tak nechtěli zbořit ten původní starý kostelík a proto vedle něj postavili o něco větší kostel barokní. To místo, kde stojíme, je zajímavé i tím, že je tady velmi silný pramen vody, který vlastně vyvěrá tady pod námi a teče přes ten vodopád v rokli pod hradem. Ten barokní kostel svaté Ludmily je zajímavý tím, že pod jeho oltářem se nachází velký křemen. Ten stejný křemen, nebo velmi podobný křemen, najdeme ve svatém Janu pod Skalou, kde podle něj, nebo podle pověsti, zabili na tom křemenu svatého Ivana. Máme dva placaté křemeny. Na jednom zabili svatou Ludmilu, na druhém svatého Ivana. Třetí podobný kámen se nachází v Neumětelích nad Šemíkovým hrobem. Takže může to být jenom náhoda, ale spíše to náhoda není. Spíše jsou to staré obřadní, zřejmě keltské kameny, ke kterým byly potom přimyšleny dodatečně legendy, které měly ty kameny možná i ochránit před zničením. Abychom my si mohli o těch starých kultech něco říct, tak se budeme muset dneska tady trošku hýbat. To znamená, budeme si muset projít tu vesnici i jako ve vzdálenějších koutech. Vy, co jste přišli až teď, tak si prosím tady prohlídněte ty v podstatě naležato ležící placaté kameny, které dneska literatura nazývá prvními slovanskými náhrobky z toho původního hřbitova. Ale ty placaté kameny, co tady leží, velmi připomínají svým tvarem povalené menhiry. Takže není vyloučeno, že vlastně původní keltské menhiry, které tady ležely nebo stály, tak byly potom vlastně sekundárně využity těmi prvotními křesťany k tomu, aby posloužily jako jejich náhrobky. Tady to nádvoří samozřejmě má zajímavou atmosféru, protože jsme v místech, kde skutečně ta svatá Ludmila působila. Je to historicky doložené, že tady v těchto místech měla ten svůj dvorec, takže je to jako starobylá záležitost, stará opravdu tisíc let. Je vidět, že ten barokní kostel má samozřejmě větší kapacitu než ten původní románský. A že ty kapacitní důvody mohly být jedním z důvodů, proč ty dva kostely stojí vedle sebe. Protože zbourat ten starý kostel bylo z pietních důvodů v podstatě nemyslitelné, tak ho tady nechali a vedle něj postavili kostel větší. Teď vcházíme na Tetínský hrad. Je to původní staré hradiště, které nicméně bylo přestavěno jako středověký hrad. A ta středověká přestavba tomu docela ubrala na té původní pohanské autenticitě. Každopádně, co tady zůstalo, tak je tady ta úvodní skála vstupní, která je dobrá právě k tomu, aby si určitým způsobem to místo mohlo nacítit, co tam přichází za lidi. Jestli tam přichází jenom parta turistů si udělat piknik, nebo jestli tam přichází lidé, kteří mají zájem o nějakou práci s energií. Takže já bych teď navrhoval, aby až půjdeme kolem tady této skály, abychom nějakým způsobem pozdravili genia loci této lokality, aby nás to tam pustilo a ukázalo nám to třeba některé věci, které bychom jako běžní turisti třeba neměli možnost potkat. Tady vlastně v těchto místech se rozkládal původní šíjový příkop, který chránil to hradiště.
A tady vlastně máme zbytky valu. Takže teď vcházíme vlastně na hradištní akropoli. Tetínské hradiště bylo chráněno nejenom těmi příkrými srázy dolů k řece Berounce, ale i boční roklí Tetínského potoka, která protýká vlastně a obtáčí to hradiště kolem dokola. Dokonce můžeme slyšet šumění vody. Tady pod námi je Tetínský vodopád, zhruba 10 metrů vysoký vodopád, který nicméně nemá stálý průtok vody. To znamená, že někdy, když vypouští třeba čistírnu odpadních vod na Tetíně, tak tam té vody hučí hodně. Jindy, když tu čistírnu mají zavřenou, tak té vody teče samozřejmě v podstatě méně. Nicméně třeba na jaře je to impozantní. Zvláště, když tady není to listí, tak ten vodopád je pěkně vidět. Dá se k němu i sestoupit. Ale teď to, myslím, nemá cenu, protože i když se podíváte na Berounku, tak zjistíte, že vlastně té vody momentálně je hodně málo, protože panuje velké sucho. Z tohoto místa vidíme řadu pamětihodností českého krasu. Pokud se podíváme na druhou stranu přes řeku, tak je tam Hostimské hradiště a kousíček za ním je místo, kde se do Berounky vlévá potok Kačák neboli Loděnice. To je ten posvátný potok, který pramení u Mšeckých Žehrovic a protéká krajinou v podstatě podél Prahy, propojuje Slánsko, respektive Rakovnicko s údolím Berounky. A potok Kačák je zajímavý tím, že na něm leží svatý Jan pod Skalou. To znamená jedno z nejvýznamnějších energetických míst v okolí Prahy. Ono se to nezdá. My nevidíme na svatého Jana, ale on je vzduchem tak 4 kilometry odsud. Dokonce existuje pověst, že kněžna Ludmila si nechala zřídit kožený most, aby mohla z tohoto hradu bezpečně projít přes Berounku a mohla navštěvovat svatého Ivana. Podle všeho se jedná o pouhou legendu. Konec konců takovéto údajné kožené mosty známe i z jiných míst v Čechách, třeba v Divoké Šárce. Ty dvě skály byly podle legendy také propojeny koženým mostem. Spíše se jedná o určitý symbol propojení energií. To znamená, Tetín je propojený silnými energetickými liniemi právě s svatým Janem pod Skalou. To jsou dvě krásná místa, která jsou zajímavá i svým jeskynním systémem. Zatímco zasvěcovací jeskyně ve svatém Janu se nám dochovaly dodnes, tak ty jeskyně, které byly tady kolem nás, už bohužel zanikly. Když se ale pořádně rozhlédnete, tak zjistíte, že vlastně nás od řeky odděluje železniční trať. Ta železniční trať je samozřejmě důležitá, protože propojuje prostě Plzeň s Prahou. Bohužel při její stavbě v 19. století byl odlámán rozsáhlý jeskynní systém, který sahal až k řece. A ten jeskynní systém obsahoval i velmi slavnou jeskyni, zvanou Turská maštale, respektive těch turských maštalí, tam bylo několik. Byl to krasový jeskynní systém, ke kterému se vztahuje řada pověstí. Třeba o tom, že se tam ukrývali milenci. Což může signalizovat, že v těch jeskyních docházelo k nějakým iniciačním rituálům právě mladých lidí. A že i na to mohli dohlížet jak teta, tak i její sestra Libuše, o kterých už jsme si řekli, že to nebyly jenom historické osobnosti, ale byly to kněžky, které ten svůj titul dědily. To znamená, tady kněžka, která sídlila zde na tomto hradě, nebo tady naproti, u toho kostelíka, tak ta nesla čestný titul teta, zatímco třeba Libuše, nebo ta kněžka, která seděla na Vyšehradě, nebo u Jezerky, nebo na Libušíně,
měla čestný titul Libuše. Když se podíváme tímto směrem, tak uvidíme kostelík zasvěcený archandělu Michaelovi. Toto zasvěcení patří mezi ty nejstarší u nás. Dokonce některé velkomoravské kostelíky byly zasvěcovány buď svatému Klimentovi nebo archandělu Michaelovi. Později v baroku při přestavbě ten kostelík byl přesvěcený svatému Janu Nepomuckému, takže ho dneska najdete v literatuře jako kostelík svatého Jana, ale ta energie archanděla Michaela tam samozřejmě je určitým způsobem cítit. Stejně jako u toho kostelíka chodí někteří senzibilové kontaktovat i astrála samotné tety. Za chvilku to budeme moci vyzkoušet na vlastní kůži, až se k tomu kostelíku vypravíme. Protože ten kostelík je vlastně třetím silovým bodem Tetína. Teď navrhuji, abychom se pokochali výhledem. Když se podíváme proti proudu Berounky, tak můžeme vidět panoráma města Beroun. Dá se říci, že co kopec, tak to nějaký posvátný vrch. Tady bych zájemce odkázal na knihy místní znalkyně Marie Holečkové, která napsala celou řadu publikací právě o Berouně a okolí, o všech těch pověstech, studánkách, kamenech a dalších kultovních místech na těch berounských kopcích. Není náhodou, že o kousek dál se nachází posvátný vrch, který se jmenuje Velís. A dneska tam najdete svatyni Boha Velese. Ono vůbec, celá tady ta oblast patří mezi historicky nejstarší a zároveň kultovně nejzajímavější posvátné oblasti Čech. Ale i vlastně pohled na druhou stranu je docela zajímavý, protože o několik říčních zákrutů dál bychom našli hrad Karlštejn. Zdá se, že i Karel IV. Věděl o síle zdejší krajiny a to místo pro ten Karlštejn dlouho hledal. Ono to dlouho vypadalo, že Karel IV. Si oblíbí Bezděz a že prostě z Bezdězu udělá ten svůj mystický hrad. Nakonec se rozhodl jinak a udělal nebo postavil ten svůj hlavní posvátný hrad blíž ku Praze, právě tady v této oblasti. Samotná Berounka, kterou tak nádherně vidíme dneska z té ptačí perspektivy, tak byla i našimi předky považována za posvátnou řeku. Samozřejmě tehdy ji znali pod názvem Mže. Ten název Berounka je až novodobý. Letos to listí barví o měsíc dřív, než by mělo. Prázdniny ještě neskončily a už to vypadá skoro jako na podzim. Ale bohužel klimatické změny se nedají zastavit a tady bych znovu ocitoval Václava Cílka, který prostě říká, že si musíme zvyknout na to, že budeme mít zimu a léto a některá roční období, hlavně jaro, vlastně úplně zmizí a i ten podzim bude možná o něco kratší, než jsme byli zvyklí. Ještě se vrátím k té tetě Kazy a Libuši. My to rozdělení na tři základní způsoby magie známe i u jiných národů, třeba v německy mluvících zemích, které vychází hodně z nějaké germánské nebo vikingské mytologie, se často mluví o tří bohyních třech barev. To znamená o bohyni černé, která by odpovídala tetě, o bohyni červené, která odpovídá Kazi, a o bohyni bílé, která by odpovídala Libuši. Co je zajímavé, my podle pověstí známe manžela od Libuše. To byl kdo? Přemysl, správně. Známe dokonce i manžela od Kazy, který přitáhl divočáka a jmenoval se Bivoj. Ale neznáme manžela od tety. Je to dané tím, že aby se mohla stát ta kněžka tou tetou, tak musela už dosáhnout určitého věku. Většinou tety byly právě ty zralé, zkušené, starší kněžky. Takže ty už nepotřebovaly manžela, nebo alespoň nám o tom kronikáři nic neříkají.
Oni ti kronikáři to samozřejmě filtrovali a také se dá říci, že tomu patrně možná ani ne vždycky rozuměli. Oni se s nám snažili zapsat ty staré pověsti, ale z toho svého křesťanského pohledu už vlastně přesně nevěděli, jak to tehdy ve skutečnosti doopravdy bylo. Ovšem my máme jedno velké štěstí. Zdejším farářem na Tetíně byl jeden z předních českých kronikářů. Byl to Václav Hájek. Hájkova kronika obsahuje řadu detailů, které třeba nenajdete v těch starších kronikách, jako je třeba kronika Kosmova. A Hájek nám ve své kronice i popisuje mimořádně zajímavou pověst o tom, že tady naši předkové uctívali bohyni Klimbu. A také, že tady v těchto skalách pod námi sídlil posvátný pták, kterého jmenuje jménem. Říká, že to je pták Kuhán. Dlouhou dobu se vykladači starých pověstí zabývali tím, co ty slova Klimba a Kuhán mohou znamenat. Nikdo na to nepřišel. Teprve před pár lety badatel Jiří Svoboda, který napsal úžasnou publikaci o keltských kořenech českých pověstí a pohádek, tak zjistil, že v Irsku existuje v podstatě národní bohyně, která se starala právě o duše zemřelých. A ten její název zněl Kliamba nebo podobně. A její milenec, který se proměňoval v ptáka, se jmenoval Kuhain. Takže to znamená buď to, že Václav Hájek znal irské pověsti, o čemž trošku pochybuju. A nebo to může znamenat, že se tady 1500 let udrželi původní, v té lidové slovesnosti, že se tady udrželi původní keltské názvy. A to je možná mnohem pravděpodobnější. Ono, to kouzlo lidové slovesnosti spočívá v tom, že ona nemění jména. Ty jména jsou nositelem magického obsahu. Takže i když Keltové z tohoto území odešli prostě začátkem našeho letopočtu, byli vytlačeni germánskými a potom slovanskými kmeny, tak ty jejich pověsti se tady prostě mohly dochovat i těch 1500 let do toho 16. století, kdy je zapsal zdejší kronikář Hájek. Oni často ta místa posvátná a ta místa profání prostě měla mezi sebou jako jasný předěl, který prostě sloužil k tomu, aby se lidi mohli přeladit. To znamená, že když šli tady z toho místa, kde byla obytná stavení na to staré božiště, tak prostě tady chviličku se zastavili, nechali se přeladit, trošku si změnili energii, upravili si auru, aby mohli jít na ten posvátný okrsek a zpátky. Když šli z toho okrsku, tak se museli zase trošku snížit zpátky, aby mohli komunikovat se svými sloužícími a s otroky a podobně. Takže klidně přes tu skalku procházejte a jenom si všímejte, jestli s váma náhodou něco neudělá. Existují badatelé, kteří hledají souvislost mezi jmény Teta Kazi Alibuše a různými významnými osobnostmi keltských dějin nebo keltské mytologie. A ono je možné, že opravdu tady souvislost najdeme. Třeba ten kořen Kas se nachází u mnoha, ve významu síla, se nachází u mnoha keltských hrdinů. Nebo Tetín může souviset i se jménem keltského boha Teutatese. Takže to mohl to být Teutín. Ten Teutates také souvisí s podzemními prameny, s přechodem duší. Je to takové místo jako hluboké. Říká se o Tetínu, že sem se chodívalo třeba odcházet. To znamená, že kelčtí nebo potom i slovanští kněží, žracové, kteří dosáhli už určitého věku a věděli, že jejich čas se naplnil, tak odcházeli právě tady na to místo, kde byl ten hluboký jeskynní systém, kde ta jejich duše mohla prostě plynule přejít k předkům bez nějakých jako složitostí a tak podobně.
Každopádně v tom místě, kde se nacházíme teď, to znamená pod kostelem Archanděla Michaela na Tetíně, je místo, kde se poměrně často vyskytují meditující lidé, kteří tuší nebo ví, že tady v těchto místech je možné se právě napojit na tu tetinu energie. Konec konců i ta lavička je vlastně nad takovým jako kusem skály nebo nějakým spíše to možná povalený menhir. Právě tady v těchto místech bych teďko možná rád udělal krátkou meditaci, kde bychom prostě zkusili na 2 minutky zavřít oči. Pokud to nepřijde do 2 minut, tak už to většinou prostě nepřijde. To tak jako obyčejně platí. A počkáme, jestli k nám nepřijde nějaký vzkaz od černé bohyně nebo od tety. Jenom ještě řeknu, že tady vlastně pod námi se ještě dochovaly zbytky těch jeskyní, zbytky turských maštalí. A ty jeskyně sloužily k iniciačním obřadům. Čím se třeba trošku lišily od jeskyní, které se nachází kousek naproti v tom svatém Janu pod Skalou. Protože ty jeskyně svatojánské spíše sloužily jaksi k pozvedávání individuální osobní vibrace. Taky proto se tam dochoval ten kámen, starý keltský kámen, který má vytesané 2 chodidla. Můžete se na něj stoupnout. Tady ty jeskyně byly rozsáhlejší. I když je pravda, že i ty jeskyně pod svatým Janem jsou rozsáhlejší než to, co je dneska přístupné. Některé z těch jeskyní tam jsou zazděné. Mají do sebe zazděný přístup. Tady ten systém byl ještě větší. Navíc kousek odsud je ještě jedno kultovní místo, o kterém musím promluvit, protože to místo je velmi důležité. Zhruba 2 kilometry tímto směrem se nachází studánka zvaná Koda ve stejnojmenné osadě. Neleží přímo u Berounky, leží na kopci nad Berounkou a tam se nachází velmi silný pramen. Jeden z nejsilnějších pramenů u nás, který z kapličky vytýká přímo do takového jezírka a z toho jezírka potom do mlýna dokázal prostě pohánět rovnou celý mlýn. K té Kodě existuje velké množství pověstí. Konec konců i ten název Koda může připomínat keltskou bohyni Kotis. A není tak daleko odsud jiné místo, které se jmenuje Kotis. Takže zdá se, že celý český kras, ve kterém se nacházíme, byl u Keltů hodně uctíván. A speciálně tady byl uctíván kult konňů, zřejmě bílých posvátných konňů, bělošů. Máme tady návrší zlatý kůň, máme tady koně Prusy s vyhlášenými jeskyněmi. Do Neuměta doběhnul ten Šemík z Vyšehradu. Potkává se nám tedy vícero pověstí a ona i ta keltská bohyně Kotis vlastně jezdívala podle keltských pověstí právě na bílém koni. Kotis a respektive Koda je zajímavá i tím, že kousek od té osady se nachází jeskyně. Takže těch jeskyní tady v okolí je opravdu hodně. Jak lituji toho, že se nedochovaly ty turské maštale pod námi, tak ještě více lituju jedné jeskyně, která byla v Praze a také zanikla. A není to tak dávno. Je to zhruba 100 let. Ta jeskyně také spadala do českého krasu a nacházela se v Prokopském údolí. Byla to jeskyně svatého Prokopa. Stával nad ní kostelík. Ta jeskyně byla krásná. Bylo v ní slyšet šumění podzemní řeky, ale bohužel dneska z ní nezbylo skoro nic. Takže nám jeskyně ubývají a teď se nám zbyly, těch bychom si měli vážit. A to je třeba případ té kotské jeskyně, která je prostě volně přístupná. Takže pokud budete mít třeba ještě čas nebo někdy jindy,
tak doporučuji Kockou jeskyni navštívit. Tak tady těch turistů nikde moc nebude. Myslím, že jsme skoro největší skupina, která sem přijela prostě za posledních několik let. A skoro to vypadá, kdyby tady stál autobus někde, jako za rohem. Ale vychutnejme si to. Já myslím, že se to změní. Ono totiž dneska roste zájem o tady ty kulturní lokality. A až se třeba odvysílá pořad o Tetíně, tak věřím, že sem prostě začne těch lidí jezdit celkově víc. A že už tady nebude takový klídek a pohoda, jako je tady prostě teď. To místo je prostě krásně dostupné z Prahy. Pokud není rozkopaná ta silnice jako dneska, tak jste tady prostě z Prahy za chviličku. Přesně vlakem se dá jít 2 kilometry. Z Berouna je to kousíček. Takže to místo klidně navštěvujte a využívejte, protože ta energie tady je opravdu jako hodně mimořádná. Na tomto místě se dělaly obřady i v případě, že chtěl někdo založit rodinu. Tak prostě pokud se tady udělal obřad předkům, nejlépe v těch jeskyních někde pod kostelem v minulosti, tak samozřejmě se ta energie jako vylepšila. Protože my víme, že někdy tu rodovou zátěž prostě můžeme sebou táhnout, pokud s tím nic neuděláme. Je pravda, že dneska kněžky jezdí hodně na Libušín. Občas jezdí na Hradiště Kazín, ale tady jich tolik nebývá. Ono je to možná daný z části tím, že vlastně ta vesnice, která je předtím, tak jako nepůsobí třeba tak atraktivně, že to místo není třeba tak divoké. Na druhou stranu, pokud chcete místo, kde vás při obřadu nebude vůbec nikdo rušit, tak si můžete vyšplhat tady nahoru na ten kopec Damil. Právě na ten kopec Damil chodívala podle kronikářů uctívat kněžna Ludmila, tu bohyni Klimbu. Ta nebyla v těch jeskyních, ta byla nahoře na Damilu. Měla být zlatá. Konec konců může to souviset s tím, že vlastně Ludmila nechala v závěru svého života, kdy se stala naplno křesťankou, nechala rozstavit zlato pohanských model a z toho zlata nechala vytvořit paládium země české, které se dneska nachází na oltáři baziliky ve Staré Boleslavi. A to paládium je skutečně předmět, který vyzařuje taky velmi intenzivní a silnou energii. Tady hezky vidíme vrch Damil, vlastně, který je z části holý. Dá se prostě vyšplhat i na ten vrchol. Ty výhledy z něho jsou velmi hezké. Je tam i naučná stezka, takže není to žádná divočina. Co je pro nás zajímavé, tak je atmosféra vlastně i tady před tím kostelem. Protože tady podle všeho stával v minulosti pohanský háj se starými stromy. A ta atmosféra toho posvátného háje se nám tady vlastně tak trochu udržela dodnes. Podle některých historiků právě tady vedle toho kostela stával dvorec, kde svatá Ludmila zemřela. Věděli byste, jakým způsobem, jakou smrtí podle legendy zemřela svatá Ludmila? Ano, byla uškrcena. Byla uškrcená. A podle pověsti jí uškrtili 2 najetí vrazy, které poslala její snacha Drahomíra, která chtěla návrat k pohanství. A ti 2 válečníci mají velmi zvláštní jména. Je to jméno Tuna a je to jméno Gomond. To jsou jména typicky vikingská. Není náhoda, že nedávno nalezli na Pražském hradě vikingský hrob vikingského válečníka z té doby. Takže tu vraždu mohli opravdu vykonat vikingové. Je to možné.
okolí kostela v moderní době slouží jako hřbitov, takže tam ta energie je těmi novodobými hroby trošku jako poškozená. Nicméně celé tady to okolí, celá ta ostrožna nad tou řekou prostě má silnou energii, která je doteď vlastně hmatatelná a je možné ji zacítit. A jsou lidé, kteří říkají, že se dostávají do kontaktu s tetou. Nikoliv pod tím kostelem, ale právě při příchodu z této strany. Je to individuální. A spousta lidí se nikdy do kontaktu s tetou nedostala, takže nemusíte se cítit nějak méně cenní, pokud se vám tady nic zvláštního nestane. Tady jsou zajímavé ty kameny u vchodu. Jsou tady kameny křemence různých barev. Podle některých názorů jsou zase starší, ještě možná předkřesťanské. Stejně tak je zajímavý portál do toho kostela. Ten portál je románský, ale kostelík jako takový se bohužel nedochoval v té původní románské podobě. Byl barokně přestavěný, takže samozřejmě ta jeho umělecká hodnota už není taková, jako kdyby zůstal původní. Nicméně alespoň ten románský portál se povedlo odkrýt. Ten kostel byl také samozřejmě původně menší. To znamená, tvořilo ho vlastně jenom jádro té lodi. Každopádně už jenom to, že ten tvar toho hřbitova je takový jakoby polokruhovitý, v podstatě oválný. Ten oválný tvar mívali právě velmi často slovanské svatyně, třeba i ve středních Čechách. Takže se zdá, že právě tady ta část jakoby za tím kostelem byla původně tím starým slovanským posvátným hájem, který byl prostě později přebudován na hřbitov. Takže vlastně z této strany už ten původní tvar toho nějakého náspu, toho posvátného okrsku, není tak vidět, ale z té druhé strany za kostelem směrem k Berounce. Ještě to můžeme rekonstruovat v té původní podobě. Využiju toho, že jsme tady ještě všichni pohromadě a jenom bych vás rád pozval na ceremonie, které pravidelně pořádá Slovanský kruh. Protože Slovanský kruh si vybírá pro místa ceremonií právě lokality starých hradišť. A na těchto místech samozřejmě ty ceremonie mívají mnohem větší sílu, než kdyby proběhly jenom tak někde v lese nebo na louce. Takže na webu www.slovanskýkruh najdete informace. Teď nás třeba čekají poměrně brzo v září hody, což je jeden z významných slovanských svátků. A není vyloučeno, že se jednoho dne potkáme na nějakém obřadu i tady na Tetíně.